ve svém životním příběhu při boji za svobodu v roce 1989 jsem po nehodě se dostal na pomyslnou hranici mezi životem a smrtí. Jsem vděčný za to, že jsem dostal šanci tady zůstat, žít dál. Pocítil jsem velikou radost a vděk za život. Život je dar. A je úžasné, když člověk zjistí, a úžasně nadějeplné, že je součástí stvoření. Něčeho, co ho přesahuje a má smysl a řád. Je v pohybu a přitom trvá. Pocítil jsem obrovskou sílu a lásku. Bůh je láska. A já jsem za to moc a moc vděčný. Chci žít svůj život naplno, vážím si každého okamžiku. Chci naplňovat svůj příběh, činy, které mají smysl a kontext. Chci vnímat lidi kolem sebe, kultivovat sám sebe, vychovávat svoje děti k tomu, aby byli slušnými lidmi. Chci podporovat věci, které směřují k dobru. Chci přinášet radost a lásku. Je to tak přirozené a prosté. Jsem šťastný, že jsem člověk. Jsem hrdý na svou víru. Jsem hrdý na to, že jsem křesťanem.